tě po dlouhé době mohly na stadionech být počty lidí, dá se říct, libovolné, a i když nebylo plno, tak ta atmosféra tady byla úžasná. A proč jste ten zápas dokázali otočit, jak jste si užili teď tu děkovačku na konci? Je to určitě lepší, když jsou na stadionu lidé, než když tady byl ten omezený počet. Aspoň nám tolik nenadávají, když se nám nedařilo. A nejde to tolik slyšet. A určitě jsme si to užili, přece jenom hraje se to pro lidi a každýho to najednou baví víc, když je tady, myslím, 2500 lidí nebo kolik tady bylo. Je to daleko lepší, prostě ta atmosféra byla zase parádní. Ten zápas nakonec jakoby potvrdil to vaše vzepětí z poslední doby. Vyhráli jste po páté, když ještě chvíli před koncem to bylo 1-2, nakonec po nájezdech. Takže dá se říct, že Litvínov se konečně nakopil v tu pravou chvíli. Určitě bychom byli rádi, kdyby to tak bylo. Byly tam nějaké jako špatné chvilky z naší strany, na které se podíváme, a zápas už je za náma. Potřebujeme se dívat dopředu a teďka s nima hrajeme vlastně v pátek. Potřebujeme zase něco dovíst, ta tabulka je našlapaná. Myslím si, že tímhle už se nemusíme dívat pod sebe a můžeme se dívat jenom před sebe. Vy jste zároveň přetrhli špatnou sérii s Hradcem, se kterým jste předtím prohráli 10 zápasů za sebou. Je to další věc, která vám může zvednout sebevědomí i třeba do toho dalšího zápasu? Nějak nám to zmiňoval trenér ráno na poradě, že nějak 10 zápasů v řadě, nebo něco takového. Já jsem to popravdě nevěděl. Myslím si, že není prostě naší situaci není čas se dívat doleva doprava, jestli hrajeme s Hradcem, jestli budeme hrát s Olomoucí. Prostě musíme se soustředit jenom na nás a na náš výkon. Věřím, že když budeme předvádět ty výkony, které předvádíme teď v posledních zápasech, jak jsem zmínil, tak jsme ukázali, že to vede jako k bodům a najednou to každého baví mnohem víc. Takže musíme se toho držet a makat dál. Poslední otázka, která se většinou dává na začátek, když to teda celé shrneme, co rozhodlo o tom, že jste dnes nakonec vyválčili ty dva body podle tebe? Co rozhodlo, to je těžký, tak tam bylo, na konci byla 4-3 oslabení, tam to kluci výborně vyléhali, dvě střely, které možná kdyby došly do brány, tak by to vypadalo jinak. A extrémní obětavost, a asi jsme začali poslouchat trenéra, víc si věříme, vyhráli jsme pár zápasů, na tom ledě to jde znát a určitě tady tohle, no. Dobře, tak jo, ať se daří dál. Díky moc. Tak ještě já navážu na tu sérii. Ty jsi říkal, že jste to ráno na poradě řešili, že trenér nějak vás burcoval, že říkal, co vám říkal teda, abyste to už konečně zlomili, nebo? Ne, určitě nechci říct jako řešili, to je jako blbý slovo. A on to tam jenom zmínil, že mu to taky na minulý snad tiskovce někdo jako řekl. A to bylo jako celý, řekl prostě, jednou je musíme porazit, tak pojďme porazit hnedka teď, hnedka jako dneska. A to bylo celý, jako co k tomu jako zmínil, nebylo tam, že by to nějak extrémně burcoval, nebo něco takového, to určitě ne. A cítil jsi, že dneska by to právě mohlo víc ohledem na tu formu, která má u vás vzestupnou tendenci? Já si myslím, že nechci říct jako cítil, aby to znělo jako namyšleně, ale my jsme si šli za tím, co jsme chtěli, hráli jsme prostě naši hru zase. A myslím si, že ten hokej se lidem asi, nechci říct musel, ale mohl líbit, protože bylo to nahoru dolů. Tam ve třetí třetině jsem se podíval a po první komerčka, 10. minuta, bylo snad jedno přerušení. Takže myslím si, že už to spěje jako k těm playoff zápasům, playoff jako nějaký tempo, nasazení a takhle. Takže dneska prostě jsme sešli zase jak ty zápasy předtím, zase zatím tou trpělivou hrou a vyplatilo se to. Hradec ale ukázal, že má sílu, že jo, protože opravdu v půlce zápasu to vypadalo s váma jako špatně, prohrávali jste 0-2, oni tam měli výbornou pasáž, ale vy jste se s tou teda dokázali skvěle vydrápat. Jo, je to pravda, tam ve druhé třetině jsme měli asi prvních těch 8 minut, které byly z naší strany špatný, že tam nás zamkli ve třetině a prakticky jsme se neměli střelu na bránu, jenom jsme vyndávali puky ven a to je ta chvilka, ta, jakoby, na kterou se musíme podívat a rozebrat si to, co jsme tam udělali špatně a co můžeme udělat líp, abychom v příštím zápase byli zase o kousek lepší. A Hradec co ukázal teda, že opravdu asi ne, je právem nahoře? Jo, tak určitě. Hradec má, řekl bych, dva vyrovnaný skvělý golmany. Ukázal to v přesilovkách, tam jsme dostali jeden gol v jako jejich přesilovce, takže ty má jako taky skvělý. Hraje celoplošný brusový hokej a dneska prostě si myslím, že to štěstíčko, jsme si tomu šli možná my víc naproti, tak se obrátilo k nám v podobě těch nájezdů, ale myslím si, že to byl jako vyrovnaný zápas.